Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska, jak vidíte, tak se opět nacházíme tady v našem vedlejším projektu, protože musím říct teda, že jsem strašně milé překvapený z těch ohlasů na ten minulý díl, který má asi 13 tisíc lajků a 100 tisíc hnutí. fakt jste neuvěřitelný, moc si toho vážím, je to fakt skvělý a proto jsem se rozhodnul, že i dneska si tady dáme takovou jako pohodičku tady v tom našem vedlejším projektu, jak jsem říkal minule, tak dneska zkusíme postavit nějaký to velký pole, uvidíme, uvidíme, jestli se mi to povede, každopádně já se teď tady půjdu vyspat, doufám, že tady na mě nečeká nějaký creeper nebo něco takového. Někdo tam psal do komentářů, že by bylo hezké, kdybychom tady Dali takový ty klasické lanterny, což si myslím, že je pravda. A oni, ty lanterny tady nejsou hlavně z toho důvodu, že dřív vlastně nebyly. že jo? Dřív ty lanterny nebyly, takže proto tady nejsou, ale teď, když už jsou, tak si myslím, že by možná dávalo smysl nějaký ty lanterničky takhle udělat a udělat to tady nebo osvětlit to tady pomocí těch lantern. Mám jich 16, což je relativně málo, to jich uděláme trošku víc, uděláme jich takhle aspoň 32, to by mohlo být v pohodě. A další věc, co jste mi psali, je to, že tady to není železný brnění, ale je to šedivě obarvený, šedivě obarvený, no mé kožený brnění, což jsem teda přehlídnul, takže už ho mám takhle hezky nasazený a mám přesně bílou košili, jako by džíny, černý kalhoty a slaměný klobouk. Přesně už chápu, už si úplně vzpomínám, jak to tady bylo, je to fakt hustý tady, moc se mi to líbí. Tak, a jdeme osvětlovat, to uděláme jako první. A samozřejmě mimochodem, pokud se vám dnešní video bude líbit, jo, tak určitě můžete dát like, taky za to budu mega moc rád. Uh, vážím si to, jsem fakt šťastný, vždycky, když se nám takhle něco líbí, když se něco takhle sejde, aby se to líbilo nám všem. A protože mě tady ten projektíček jako baví a teď jak jsem se sem vrátil, tak je to fakt hrozně takový milý, takový... Připomíná mi to prostě starý časy a já jsem takový jako na tohle nostalgická povaha, takže jo, mě to prostě baví. A i se fakt těším na to, až přijedna 1.17, až se na 90% přestěhujeme někam pryč a až budeme prostě uh, začínat zase jakoby od začátku takový ty... Hezký, milý začátky, prostě, no, těším se na to. Nevím teda, jestli tady toto dostatečně osvětlí, ne, ani nevím, jestli to chci jako zkoušet, jo, ale vypadá to mimochodem docela hezky. Tady by se mi teda líbilo dát nějakou tu, no, nevím, jestli tam neudělat ještě tady nahoře, tady si myslím, že bychom klidně mohli dát ještě dřevo, aby to tady bylo líp osvětlený, což znamená, že já si tady někde vezmu ještě dřevo. Dneska samozřejmě nebudeme dělat nic hyper extra důležitého, budeme si tady prostě užívat takovou jakoby pohodičku. Já to tady takhle propojím, totiž jsem se rozhodnul takto, abychom tady mohli dát ty lanterny a to si myslím, že by mohlo vlastně vypadat hezky a na té střeše, respektive na té půdě by to vlastně vadit asi nemělo, takže uděláme to takto, respektive určitě ne, že bychom to dali takto. Mohli jsme ještě zkusit to, že bychom ten trám jakoby takhle ořízli, že by ty trámy byly ty vnitřní, tady ty, že by byly takhle, Nevím, co na to říkáte. Můžeme to klidně tady ty vnitřní trámy jako nechat takhle jakoby opracovaný. Možná se mi to docela líbí a ty vnější nechat jako obyčejně. Tak to nevypadá vůbec špatně, upřímně. A i tady nahoře vlastně to potom bude vypadat jako hrozně hezky. Takhle, jo. A tady ten bychom taky mohli ještě. Vlastně všechny ty trámy, které jsou opravdu jenom vnitřní, tak by mohly být takhle. Takhle mi to přijde dobrý. Jo, a tady ty všechny už jsou vidět venku, ty necháme takhle, to bude z toho klasického jakoby dřeva. Tady možná by se mi líbilo i tohle takhle jako udělat od toho kola, hej, to vypadá mega pěkně. No a tady to, to je vnitřní trám, jenže tady ty to zase pak mít nebudou, no. Nevím, jak moc blbě nebo dobře to vypadá, možná tady ty bych nechal v obyčejný teda, to mi dejte vidět do komentářů, ale nechal bych asi obyčejný, nebo určitě necháme obyčejný. Myslím si, že se mnou budete souhlasit, že tady ty obyčejnější budou určitě lepší, že tady by to jinak vypadalo dost divně, takže to vrátíme takhle. A ještě to tady doosvětlíme teda. To znamená, že já to tady takhle přidám. Tak to snad jsem nikde neudělal nějakou velkou chybu. Nevím, jestli tady nemám dát taky dveře. Jestli by se tam nehodily vlastně dveře. Myslím si, že by se tam dveře hodily. Akorát si nejsem teda jistý tím, jak bychom potom tady mohli vylejzat, když by tady byl blok. Protože to normálně tady nevylezem jinak. Což je trošku problém. A my tady to nemůžeme ty schody posunout už o kousek dál, jo. Hmm, přemýšlím nad tím, jak to vyřešit. Přemýšlím nad tím, jak to vyřešit. Tady to upřímně není úplně ideální řešení, jak to máme teď udělané. Protože já bych chtěl, aby tady nahoře normálně byla ta bílá vlna. To ještě musíme doladit. Musíme tady ten náš projekt trošku prostě teď poladit. Takže tady vezmu jednu bílou vlnu. Pěkně ji tam kidnem a musíme to vymyslet nějak líp, abychom my tady mohli projít, aby to vypadalo prostě takhle. Teoreticky, teoreticky by tam měl být ještě taky nějaký rantlík, ale zase je to taková jako jenom, Jenom nahoru, počkej, uděláme to takhle normálně. Tak, tady ty dřeva si teda rozkraftím. Z těch klidně to tady vyplníme, ať tady nemáme takovýhle jako prostor. Tak to, tady to možná dáme pryč. Já si myslím, když to posuneme o jeden blok, že se jako nic nestane. To znamená, že to dáme tady takhle. Tady bychom měli, nemůžeme vylíst takhle. Aha, jasně. OK, takže my je musíme dát normálně regulárně až sem. Tak to, no. No, jako dáme to sem takhle, jo, ale nejsem si úplně jistý. To možná je jako dost blbý. A nebo to jedně udělat, no a tady už to bude zase. No a nebo to uděláme takhle. To možná není vůbec špatný. A tady uděláme takto. Co? Hele, tohle vůbec nevypadá blbě. Takhle, šup. Jsme na půdě. Jo, tady takhle se jdeme dolů. Máme to super, takhle. OK, OK, takhle si to dáme. Tak a teď potřebuji ještě osvětlit půdu. Všude dáme ty naše lanterničky, které budou vypadat fakt dobře tady. A pak už se můžeme rovnout na to, co jsem vlastně sliboval, co možná bude v náhledáku. A to bude to pole. Hele, tady to můžeme dát úplně krásně takhle. Což je skvělý. To vlastně můžeme dát i tady takhle. Můžeme to dát stejně tak i tady. Jako důležité je to tady pořád osvětlit, protože očividně teda mě to tady nemá rádo. Jako takhle. To by mělo stačit, ne? Ještě můžeme dát tady na ten na ten vchod jako takto. já si myslím, že teď je to v pohodě, ne? Můžeme dát i naproti teoreticky takto. Tak jen už je to ready, tady už se nemůže nic spawnout. Tak jen už je to v pohodě, jako tady mi to trošku teda děsí upřímně. Tady je to takový jako tmavší, ale... No, co tady to takhle odkopnu, že by tady bylo takhle takový jako skovaný. Skovaná lanternička, je to blbý? To asi blbý, co? No nic, necháme to takto. Necháme to takto, tady ještě přidáme taky lanterny. Tady přidáme taky úplně stejně. Což znamená, ty dáme takhle. Takhle si myslím, že ta světnice jakoby vypadá docela dobře. Možná jsem měl dát víc ke kraji. Ale minimálně to působí jako na mě, na mě jako hezky. Rozhodně hezčí než ty torčky. Tady venku by to asi taky chtělo. Možná bychom mi mohli dát jenom takhle. A klidně tady ty fence tady můžeme nechat být. Klidně to můžeme dát i tady zvenku. Myslím si, že to bude vypadat hezky, že aspoň tady venku se nebude nic spawnovat. Podíváme se ještě z druhé strany tady, že bychom dali i sem, a dali bychom i sem, jo, ja, přesně tady, jak jsou ty ty Tady skočíme na kolo, tak tady to dáme pryč, protože ta je tady, tady to dáme pryč, protože ta půjde sem, a tady ještě jedna půjde sem. A to si myslím, že je takhle v pohodě tak že je to fakt dobrý. Asi bych nedával úplně na každý ten, ten trám, tak mi to přijde fakt pěkný. Ty jsou fakt dobrý tady ty lanterny, já se mi mega líbí. To se mi mega líbí. Lidi, dejte vědět, jak se nám to líbí. Nahoře, jak prosvítá ta jedna lanterna, to je taky skvělý. Tak, tady je přidáme taky, jenom tak jako aspoň zvenku. Ať to tady máme trošku, trošku vychytanější. Možná bych tady to dal teda pryč. Tady výjimečně bych to dal pryč. Tak půjdeme se podívat tady dovnitř a tady by to stálo asi, já si myslím, že tady v tom, v tom, ježiš kravíně, v tom, v těch stájích, že to je v pohodě. Že bych to asi nechal být. Tady bych dal možná lanterny takhle právě tady na to, že bych to posunul. Dal bych je takto, že to dáme jakoby na to. Takhle, jenom jako zvenku, že budou vlastně jako zvenku. A přijde mi to takhle v pohodě. Jo, takhle se to necháme. Máme tady i nějaký koníky, teda koukám, což je dobré. A ještě jsem chtěl udělat jednu věc, protože jsem tady minule pokosil ty krávy, tak jsem chtěl ještě udělat to, že je nakrmíme. Prostě jedeme takový chill, Tady takový old schoolový. Pomen, pojď mi, pojď mi hop tady, kde to máme? Tady, krásná práce. My tam máme ještě, jo, ovce. Ovce nechci moc krmit, teda upřímně. Ovce teda moc krmit nechci, ale krávy bych rád. Kráva. Tak já to takhle vypnu a zapnu. Tím pádem za mnou nepůjdou. Starý fígl. Teď se možná nakrmil. Jako když nakrmíme nějakou ovci. Jo, tak to úplně nevadí, ale Nerad bych jich nakrmil nějak hodně, protože ovcí jako za stolik tady nepotřebuju, Tak, to si myslím, že je v pohodě. Že takhle to stačí. Tak. No já si každopádně myslím, že už nám nebrání nic v tom. tady jenom uklidím takhle, ať tady máme pořádek. Ať tady nemáme bordílek u nás. Tady šup, šup. Tady to dáme k železům, tady to dáme ke dřevům. Tak to, tak. Teď si budeme muset vyrobit nějaký nástroje, protože se bojím toho, že tady nebudu mít dostatek nástrojů. Takže tady si vezmu hůlky. Hmm, možná budu potřebovat nějaký torčky. Možná budu potřebovat nějaký lekníny. Ty lekníny by byly dobrý, že bychom to... Že bychom tam udělali tu vodní plochu a že bychom to nemuseli úplně... Nevím, anebo na to dát normálně blok, abychom na to mohli dát rovnou světlo. Já to možná pořeším tak, že tam rovnou budou prostě mezi tím nějaký bloky který prostě budou osvětlený. tože má, dáme tam takhle v obyčejný bloky, to bude asi vypadat, nebo to bude asi nejlepší. Vezmu si tady všechno tohle, tak to, tak to by mělo stačit. Možná teoreticky, když by náhodou můžeme vzít i brambory a tak, jo, tady máme ještě stak, hele. A to si myslím, že je v pohodě, nějaký bloky máme, musíme si vzít kýbl s vodou. Skvělý, máme tady čtyři kýble, možná vezmeme všechny čtyři. A věc, co si potřebu udělat, je to, že za tady vypečeme, teda koukám nějaký železo tak to po osmi. Ne. Krásně po osmi takhle. Šup, šup, šup. Tak do každého dáme takhle nějaký uhlí. Ono je to jedno, protože to vypeče přesně osm. Tak to, abychom nějaký železo měli. A uděláme si aspoň tři, možná spíš čtyři. Čtyři železný. Dobře, pět. Šest a to stačí, jo? Tak, šest. <laughs> já se vsadím stejně, že mi to nebude stačit. Stejně se vsadím, že mi to bude, nebude stačit, ale... Ok, akorát se nám setmělo, takže já si myslím, že je na čase začít. Uděláme to tamhle, takhle na tom kopci, já se půjdu vyspat. Uděláme to tak, že tam prostě budeme dělat ty jednotlivý, jakoby... Uh, pou... Ty jednotlivý místa, ve kterých bude ta voda. Do té dáme vodu, na to dáme blok, aby tam nic nemohlo spadnout a osvětlíme to. Tak, já jsem vyspalej a myslím si, že už to nebudu okecávat a pojďme rovnou na to. Tak já jsem to chtěl nechat aspoň trošku povyrůst, ale už tady čekám asi 30 minut jenom na to, aby to vyrostlo. Myslím, jsem si, že třeba za půl hodiny už to celý vyroste, ale očividně to ještě není kompletní. Na druhou stranu pro představu Uh, už si myslím, že to docela jde. Každopádně tohle to rozhodně není komplet, lidi. Tohle to rozhodně není komplet. Tohle je malý, jo. Tady to musí být mnohem větší, ale já už nemám, já už nemám žádný sídy, jo. Mě tady zbylo 11 a nemám už žádný. Takže jsem si říkal, že to pro dnešek takhle necháme být. Ale mám takový nápad a vámi mi napište do komentářů, jestli by se vám to líbilo. Já bych to za kamerou celý dodělal, to pole, jo, abychom to už tady to neprodlužovali. A napadlo mě, že bychom tady nahoře, třeba tady, tady na tom místě ještě, uvidíme, jak budete jako na to se tvářit, že bychom tady všude udělali to pole, úplně brutální tady pole prostě udělali, jo, úplně to stejný, ale větší, já to budu muset celý sklidit, anebo si přinesu z domova nějaký ty sídy a tady nahoře bychom udělali mlejn větrný. Že tamhle budeme mít vodní mlejn a tady budeme mít větrný mlejn a bude tady pro oba dva takovýhle obří jako pole. Tak možná bychom tady mohli udělat nějakou cestičku, taky něco takového. Tak dejte vědět, jestli by se vám to líbilo. A myslím si, že by to byl projekt na takový ještě třeba dva díly, což by se mi docela líbilo. Jak jsem říkal, tak ten minulý díl vás hodně bavil. Doufám, že i tenhle ten vás bude bavit. Je to takový jako návrat ke kořenům, bych řekl. Takže. Já doufám, že jo, že se vám i tenhle ten díl líbil, doufám, že jste dali zase raketu lajků. <laughs> Jsem zvědavý na vaše komentáře a každopádně já už se nebudu okecávat a prodlužovat, protože uh, už to asi pro dnešek stačí. Takže jo, děkuji moc za zlínutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Já si myslím, že ten pohled by byl třeba epický tady jako odsaď. Až to bude celý za mnou, úplně celý tady to porostlý, to bude v topíku a nahoře. Nahoře ten nejen to bude vypadat fakt dobře. Ale nic, dobrý, já se vždycky rozkecám na konci, 60krát se loučím, ale uh, já mám vždycky hrozně nápadů takhle na konci, vždycky si říkám, ty ve, jo, a tamhle to uděláme, a tamhle. A upřímně musím říct, že se už teď těším na to další natáčení, protože si myslím, že by to mohlo být fakt dobrý. Nic, mějte se hezky, díky moc ještě jednou a vidíme se někdy příště. Ciao.